Slečno Moniko, řekněte nám k tomuto zápasu něco. Pane Jablo, co nám řeknete k tomuto zápasu? Já jsem daroval penaltu, vole. Pane Jablu, co nám řeknete k tomuto zápasu? Tak velice jste zkoušen z toho, že jste potřeboval zápas. Ne, krásně, tak já jsem to daroval, protože už to stejně nemají co, tak no, dobrý pocit z toho, že dali góla. To byl dobrý gól, ne? Krásný gól. Verka, to je největší hvězda, ale má nominaci do reprezentace. Má prej velký péro. Péro, a hlavně ty 3 koule, co má. Tyhle, dvě varlata normální a to třetí ty má jak tvoje malinký čůra ještě. Kolik to je? 5-1. 5-1? Ty dali 3 góly, vole. To 3-1. Oni dali 3 góly, vole. Fakt jo. No. Závěděl 2. Tak to nemůže být stejně 1, vole. Idiote. Pauli! Kurva, ztratil jsem se, kde je ten míč, vole? Jau! Dobře! Jdeme tady na nejlepšího střelce. Krásně si pás jazyček, kalíšku. Myslíš, že Applejzovi pomáhá? Myslíš, že Appli mu pomáhá to tetování na tom lejtku? Asi jo. Možná je těžší kvůli tomu. Možná je tvrdší. Monika hraje dobře, co? Ty vole. Budeme její manažeři? Jablo, ty prase! Ty bláze, ne? Vystřel! Co jí ošáváš? Chodí ještě Jablo s Luckou? Jo. Tam dej, no. Já ji vůbec nevídám, ty vole, spolu. Ona je nemocná. Ona je nemocná až ročně, ale vždycky, vole. Má roční krámy, ne? Mendo, pojď. Mendo, pojď. Je to jedno. Páso, ukáž hrušku. Ukáž hrušku. Hrušku, vole. To točíš? Jenom nemám moc dobrý komentář, protože jsem úplně na piču komentátor. To je uhní, no. Pič, já to nestíhám tím, ty vole. To bych chtěl být... Tam udělal za taktický odkopence, vole, tu druhý kůli. Já už nevím, jak... Pojď, voda! Vy mě tam potřebujete, ty vole! Pásu, zesral jste to? Jo. Pane Fasinger. Jak říkám? Komentář. Tak jak říkám, je to pěkná piču. Dal jsem 3 góly, ale tak jako dobrý. Vůbec není na hrušce. Hodně naivní. Vymotej ho! Tak je skoro. Nevím, vole. Pusti to v záznamu, vole. Sám.
Asi prohráváte co, Apli? O 2. O 2? To je dobrý ještě. Sám. Kalič! Kalič! Je to tam, je to tam! Už je konec? Jo.